Já jsem Hospodin, tvůj Bůh, já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Máme dnes 9. přikázání z tohoto desatera, které zní: nevydáš proti svému bližnímu křivé svědectví. Pane Bože, děkujeme ti za to, že stojíme před tvými přikázáními. Děkujeme ti za to, že jsou pro nás cestou ke svobodě. Děkujeme ti za to, že i toto 9. přikázání je pro náš život směrovkou, podle které se dá jít a vede nás k dobrým cílům. Moc tě prosíme o to, abychom ji rozuměli a abychom uměli podle ní žít. Prosíme tě za toto setkání, prosíme tě za to, abychom rozuměli tvému slovu a uměli podle něj jednat. Amen. Každou chvíli vzhůru hledím, když duch se stoupí srdce mé. Já každou chvíli vzhůru hledím, když duch se stoupí srdce mé. Na kopci můj pán mluvil k svým, z úst jeho šlehá oheň dým. A řeka Jordán ve vodě své vzkřísí mé tělo, však duši ne. Každou chvíli vzhůru hledím, když duch se stoupí v srdce mé. Já každou chvíli vzhůru hledím, když duch se stoupí v srdce mé. Kam se kolem podívám, vše mi tu patří a všechno mám. Jeden vlak jen snad může jet do nebe, poté trati a zpět. Každou chvíli vzhůru letím, když duch se stoupí v srdce mé. Milí posluchači, máme před sebou 9. přikázání, které zní: nevydáš proti svému bližnímu křivé svědectví. A přece ve Starém zákoně jsou nejméně 2 případy, kdy lidé nemluví pravdu a přeci jejich jednání považováno za správné a moudré. V prvé řadě jsou to porodní báby, které zalhaly faraonovi a řekli, že nestíhají přijít včas k porodu hebrejských žen. Nebyla to pravda. A zachránili tím život několika židovských chlapců. Byla to lež v zájmu života bezbranných dětí. Druhý případ je složitější. Davidův rádce Hušaj předstírá, že bude sloužit zbouřenému Abšálomovi a zůstává na Davidův rozkaz v Jeruzalémě. Schválně pak poradí Abšalomovi špatně. A Abšalom nakonec přijde o trůn. Je to lež v zájmu spravedlnosti. Abšalom totiž získal své stoupence falešnými sliby a chtěl zabít svého otce a tak se zmocnit jeho trůnu. Hušaj to svojí lží překazí. Třetí případ můžeme připomenout z biblických apokryfů. Válečnou lež použije krásná Judita, které se podaří s nasazením vlastního života zabít vůdce nepřátel Holeferna. Podobných situací bychom našli ve Starém zákoně víc. Ale i z vlastního života víme, že jsou chvíle, kdy nelze říct plnou pravdu, abychom druhým neublížili. Tak například, když kazatele vyslýchala státní bezpečnost za komunismu, také lhali, že některé lidi neznají, i když je znali. Vyšetřovatelé jim se škodolibým úsměvem stále připomínali: pane faráři, vy nám přece musíte říkat pravdu. Ale proč by ji říkali zrovna jim, že jo? Takže je tu vlastně otázka, komu a za jakých okolností pravdu říkat. Něco jiného je, když si například lžou partneři v rodině.
Deváté přikázání nám nepřikazuje říkat za všech okolností pravdu a nic než pravdu. To bychom se mohli stát spoluviníky děsivých zločinů. Když někdo za války zatajil, že skrývá lidi pronásledované gestapem, nebyl to lhář, ale hrdina. Když lékař neřekne nemocným obvyklou prognózu jejich nemoci a dá jim naději, může jim zachránit život. Na druhé straně člověk nemůže lhát, kdy se mu to hodí a když se mu to hodí. Pán Ježíš řekl, vaše řeč budiš ano, ano, ne, ne. To znamená, že pravda a spolehlivost jsou hodnoty nesmírně důležité. Lež rozkládá lidské vztahy. Když někomu nemůžeme věřit, nemůžeme s ním ani žít. Talmud moudře říká, trestem lháře je to, že mu lidé nevěří, i když říká pravdu. Deváté přikázání, tak jako všechna ostatní, vychází z určité situace. Deváté přikázání stojí na předpokladu, že je tu Bůh, který o nás ví všechno a který je k nám lidem pravdivý. Věřící člověk ví, že žije ve světě, kde existuje pravda. To přece vůbec není samozřejmé. Ví to proto, že je tu Bůh, který je k nám lidem pravdivý. Proto žijeme ve světě, kde existuje pravda. No sláva, pravda tady existuje. Kdybychom nevěděli o Bohu, nemohli bychom si být existencí pravdy vůbec jisti. Naše smysly nás klamou, naše vzpomínky jsou nespolehlivé, u druhých lidí nikdy nevíte, co vám zamlčeli a kdy vás podvádějí. Dobrat se v tomto světě pravdy je většinou marné. Není divu, že mnozí na pravdu rezignovali a říkají pouze to, co se jim hodí, nebo pravdu relativizují tím, že každý máme tu svou. Šla pravda světem a na chudý duchem se smála, pro blahoslavený navlíkla honosný šat. V zákouti špinavým drzá, lež ve stínu stála, ta pravdu pozvala k sobě přenocovat. A pravda znavená usnula jen, co si sedla, ze sna se culila naivka důvěřivá. Jen oči zavřela, už se lež z postele zvedla a začala si pokradmu zkoušet ten její háv. S pravdou mě můžete leda tak políbit záda, ženská je ženská, tak jaký pak caviky sní? Kdo pak tu rozpozná, která je lež, která pravda? Až budou obě dvě do naha vyslečený, na její blůzku si její brož fešácky připla, pod paží stříkla si její dezodorant, peníze, hodinky, doklady, všechno jí štípla, odplivla odporně, zaklela, vypadla ven. K ránu, až zjistila pravda, co všechno jí schází, před zrcadlem se pak notně podivila. Někdo už od někud donesl hrst černých sazí, aby se ta čistá pravda tak nelišila. Pravda se smála, že na ní kameny házejí, vždyť lež je to všechno, alež taky Míša ty má. Blahoslavení s ní protokol se psali rázem, byla to rozmluva dost málo přívětivá. Ona vyfásla pokutu a ještě mohla být ráda,
ostatně cizí šmouhy přišili jí. Nějaká mrcha tu tvrdí, že je prej pravda, a zatím se potlouká nahá a po škarpách spí. Ubohá pravda se brání a přiznat se nechce. To máš, holka, marný, jak chceš, se dušuj a křič. Lež zatím potvora ukradla vzrostlýho hřebce a dlouhý a pěstěný nohy ji odnesly pryč. Věřící člověk se nesmí nechat strhnout tímto relativismem, který jsme slyšeli v písničce Jaromíra Nohavici. Možná pravdu neznáme, možná ji nikdy zcela nezjistíme a budeme mít na věci různý názor. Vždyť, jak říká apoštol, poznáváme jen z částky a v zrcadle. 1. Korinským 13. Ale pravda přesto existuje. Je tu Bůh a ten o nás ví všechno. Ještě nemám slovo na jazyku, a on už ví, co chci říct, píše žalmista ve 139. žalmu. Kdo počítá s Bohem, ten ví, že z principu věci nelze nic zatajit, nic nelze skrýt ani zapomenout. Z toho jde až mráz po zádech, ale na druhé straně je to i úžasně osvobozující. My si nemusíme před Bohem na nic hrát. Když člověk sepne ruce k modlitbě, končí všechna přetvářka a křečovité úsměvy. Když jsme s Bohem, jsme obklopeni pravdou, která uzdravuje. Jedně s Bohem může být člověk takový, jaký skutečně je. Ale místo, aby nás žár Boží pravdy ponížil a postavil na pranýř posměchu, jsme laskavě přijati se vší hanbou, kterou před lidmi a sami před sebou skrýváme. Před Bohem jsme nazí, ale Bůh se nám nesměje. Dává nám oděv, abychom svou nahotu měli čím přikrýt. Kdo chce dodržovat 9. přikázání, měl by si stále v duchu opakovat: Bůh o mně ví všecko. Jsem odhalen. Je to průšvih, a přece to na mě Bůh nikdy neprozradí. Nechává si to pro sebe a dává mi příležitost, abych své chyby napravil. Jen si představme, kolik trapností a ubohostí se skrývá v našem srdci. Bůh to všechno ví a přece se to nikdy nikdo nedozví. Bůh to přikryl svým odpuštěním. Teprve když si člověk tímto zážitkem milosti projde, naučí se dodržovat 9. přikázání a pochopí jeho smysl. Pravda je něco svatého a nesmí se házet psům. Za pravdu je člověk zodpovědný a musí s ní umět zacházet s podobnou citlivostí a láskou jako Bůh. 9. přikázání: nevydáš křivé svědectví proti svému bližnímu. Kdykoliv otevřeme svá ústa, je v sázce život našich bližních. Je tam slovo proti bližnímu. Slovo má obrovskou moc. Bůh nás proto učí být odpovědní za to, co naše slova vyvolají. Slova mohou být uzdravující a smiřující, slova ale mohou být také zlá a nebezpečná. Podobně jako zápalky v rukou malých dětí. Jakub ve 3. kapitole píše něco o slovech, o jazyku, o mluvení. Malý oheň někdy zapálí velký les. Stačí jedno nevhodné slovo, malá zlomyslnost, a neštěstí je na světě. S pravdou se musí umět zacházet jako s ostrým nožem. Bez dobrého nože si neukrojíme chleba. Ale může se jím také člověk ošklivě pořezat.
a pozdvihuj klesající jdi a pozbuzuj znavené jdi a posiluj udlévající jdi a potěšuj opuštěné k tomu tě posílá tvůj pán k tomu tě láskou vyzbrojí k tomu ti do úzdá slova hojivá svou milostí. Jdi a plač s těmi, co pláčí, jdi a zpívej srdcím sevřeným, jdi k těm, co přímo k smrti kráčí, jdi k lidem ve tmě ztraceným. K tomu tě posílá tvůj pán, k tomu tě láskou vyzbrojí, k tomu ti do zdá slova hojivá a naplní svou milostí. K tomu tě posílá tvůj pán, k tomu tě lásku vyzbrojí. K tomu ti domů zdá slova hojivá a naplní svou milostí. Být křivým svědkem se původně týkalo soudního řízení. Soudy byly ve starém Izraeli poměrně časté a odehrávaly se veřejně v bráně města. Tam zasedli soudci. Lidé, kteří měli nějaký spor, předně předstoupili, každý mohl do takového jednání vstoupit jako svědek a říci, co viděl nebo slyšel. Dnes rozhodují soudy především na základě věcných důkazů, jako jsou otisky prstů, stopy DNA, záznamy telefonních hovorů atd. Tehdy se však soudilo především na základě výpovědí svědků. Proto museli být nejméně dva nebo tři, ale i tak docházelo k nespravedlnostem. Stačí si vzpomenout na soud s Nábotem, kterého falešně obvinili z rouhání jen proto, aby si král mohl přivlastnit jeho vinici. To je zapsáno v 1. královské 21. kapitole. Konec konců i na Ježíše byli nasazeni křiví svědkové, kteří ho udali, že chce znesvětit chrám. Matouš 26.59. Důsledky falešného svědectví mohly být dalekosáhlé a nezvratné. Mojžíšův zákon proto stanovil, že když někdo někoho lživě obviní, bude potrestán stejně tak, jako kdyby provedl to, co neprávem vypověděl o druhém. Deuteronom 19.18. Křivé svědectví znamenalo porušit a zbourat základní kameny, na kterých stálo lidské společenství. Zde končila všechna legrace. Profesor Jan Milíč-Lochman ukazuje na to, že vlastně celý život se skládá z mnoha větších či menších procesů, během nichž je podáváno množství svědectví. V mezilidských vztazích se posuzujeme navzájem a své soudy nad bližními předáváme dalším lidem kolem nás. Tisk, rozhlas a televize se stávají veřejným tribunálem, kde každý den znějí pravdivá nebo falešná svědectví. V 9. přikázání jde také o čest, kterou hájí zákaz křivého svědectví. Jak snadno a rychle lze čest a důstojnost bližního zranit falešnými zprávami, zlomyslnou interpretací jeho chování, unáhleným podsouváním nepravých pohnutek. To nás přivádí k úvahám o obecnějším významu 9. přikázání, který postihuje právě jeho překlad nelží o svém bližním. Zde stojí za to citovat Jana Husa, pro kterého byla pravda středem jeho učení a života. Ve svém výkladu víry formuloval svůj známý výrok: hledej pravdu, slyš pravdu, uč se pravdě, prav pravdu, drž pravdu, braň pravdu až do smrti.
Pro Husa žít mimo pravdu neznamenalo něco zanedbatelného. Považoval to za ztrátu středu, smyslu a cíle lidského života. Za horší než ztrátu fyzické existence. Staví se tedy deváté přikázání proti úplně každé lži? Pokud lží získává lhář nespravedlivou výhodu, pokud lží ubližuje svému bližnímu, ať už je blízko nebo daleko, tak určitě ano. Každá taková lež je útokem proti společenství, ohrožuje vztahy a soužití v manželství, v rodině, v církvi i ve společnosti. Přikázání je výzvou bránit už od počátku malým, všedním, zdánlivě nevinným lžím, do nich jsou všichni více či méně zapředeni. Pod křivé svědectví lze zahrnout nejen svědectví u soudu, ale i běžné každodenní mluvení. Dnes rozumíme devátému přikázání v širším smyslu. Zdaleka už nejde jen o výpověď u soudu, ale o každé slovo, kterým vypovídáme o svých bližních. Všechno, co o druhých říkáme, má dnes podobnou váhu, jako když se to v Izraeli řeklo v bráně města. Stačí, když jen někdo o někom novém v práci třeba řekne, že je divný. A už se to s ním potáhne a každý se na něj bude dívat skrz prsty. O druhých proto nesmíme říci nic zlomyslného, žádnou pomluvu, žádnou polopravdu, žádné drby a neověřené pověsti. My však o svých bližních nesmíme říkat ani pravdu, která by jim ublížila. To dobře rozeznal Martin Luther, který ve svém výkladu desatera říká: svého bližního nemáme zrazovat, pomlouvat, osočovat, ale budeme mu promíjet, mluvit o něm jen dobré a vše obracet na lepší. I když víme, že můj bližní hřeší, mám zakázáno to šířit dál. Pokud o svých bližních víme věci, které je nešlechtí, musíme o tom s nimi mluvit pouze mezi čtyřma očima. Na veřejnost s tím smíme vyjít pouze tehdy, kdyby svým jednáním ohrožovali ostatní. Před tebou, Pane, temno ztrácí sílu svou. Noc odchází a den jasně září. Podle Bible je láska k bližnímu víc než holá pravda. Mluvit pravdu neznamená poskytovat informace, které by mohly druhému ublížit. Je totiž rozdíl mezi řeckým a hebrejským pojetím pravdy. Řecké slovo aletheia, překládané jako pravda, znamená odhalení. Je to objektivní vědecká pravda, která se ptá, jaké bude mít její odhalení důsledky. Ale desatero božích přikázání je psáno hebrejsky. Je psáno lidu staré smlouvy, které smíme vztáhnout i pro nás. A hebrejské emet, které se také překládá jako pravda, má blízko ke slovu věrnost a milosrdenství. Pravda je v Bibli především to, co je správné. Pravdivé není automaticky to, co je. Holá skutečnost může být přece zlá a nepravdivá. V Bibli pravda je to, co býti má. Pravda je to, co si Bůh přeje, ne to, co se zrovna stalo. Proto mohou bezbrané porodní báby přelstít faraona, proto může Hušaj svou radou zachránit Davida a překazit Abšalomovu vzpouru,
Bezbraná Judita smí předstírat lásku, aby odvrátila zkázu od svého lidu. Všechno to jsou situace, kdy jde mnoha lidem o život. Lež tu není dobrem, to ne, ale menším zlem, za které člověk nese veškerou odpovědnost. Jsou chvíle, kdy se k takové lži odhodlá, protože jiné, lepší řešení nezná. Lež v zájmu toho, co je správné a spravedlivé, si však můžeme dovolit, s nadsázkou řečeno, jen jednou, dvakrát za 10 let. Nikdy nesmí být způsobem našeho jednání. A nikdy nelze ospravedlnit lež, kterou chceme někomu ublížit nebo ho zradit. Nebo zranit. Komu bychom však nikdy neměli lhát, to jsou naše děti. Někdy se to podceňuje. Dospělí si malými lžmi usnadňují život, ale to může mít zhoubné následky. Neříkejme svým dětem, že je přinesl čáp. Neříkejme jim, že dárky nosí Ježíšek. Neskrývejme před nimi, že lidé umírají. Neříkejme jim, že jsou naše, když jsme je adoptovali. Chraňme je pouze před tím, co by neunesli. Ano, jsou věci, o kterých musíme do jistého věku pomlčet a říci, to ti vysvětlím později. Ale nikdy si nepomáhejme lží, která může zanechat v dětské duši hlubokou jizvu. Nesnažme se lhát ani našim nemocným a umírajícím. Většina lidí pozná, když umírá. Nepotřebuje falešnou útěchu. Vědí, že zemřou. Ale bojí se. Za prvé se bojí samoty, za druhé potřebují smíření a odpuštění a za třetí potřebují slyšet, že nežili nadarmo. O tom s nimi můžeme mluvit. O jejich strachu ze samoty, o jejich potřebě smíření a odpuštění a povzbuzení o tom, že nežili nadarmo. Někteří chtějí ještě aspoň chvíli snít o tom, co již nikdy nebude. Co je nejvíc tíží, je nejistota, šeptání a neurčité odpovědi. Ale na druhé straně vždycky je naděje. U každého má nemoc jiný průběh. A co jednoho položí, z toho se druhý dostane. Žádný lékař bezpečně neví, jak dlouho ještě budeme žít. Vždycky stojí za to bojovat o život. Statistika může být neúprosná, ale konkrétní člověk má vždycky naději a stojí za to ji v něm vzbudit. Ještě bych se chtěl zmínit o tom, proč 9. přikázání nezní jinak. Proč tam není řečeno nezalžeš. Proč 9. přikázání říká nevydáš křivé svědectví. Víte, náš jazyk a převrácené srdce dokáží použít taková slova, aby zazněla pravda a přece to byla lež. Takže kdyby znělo nezalžeš, tak by je člověk naplnil prostě tím, že neřekne lež. Jenomže slova dvojznačná nebo obecná jsou problém. 9. přikázání nevyžaduje jenom pravdu říct, ale 9. přikázání nevydáš křivé svědectví, navíc vznáší na člověka požadavek zpětné kontroly. Ano, zpětné kontroly. Pravdivý svědek, o kterém je v přikázání řeč, nejen pravdu řekne, ale řekne ji tak, aby si byl jist tím, že byla jeho výpověď pochopena tak, jak ji myslel a jak o ní chtěl vypovědět. Takže nejde o to, nezalžeš, ale jde o to, nevydáš křivé svědectví. Budeš mít zpětnou kontrolu o tom, jak tvá výpověď byla pochopena. Jan Karafiát ve své knize Broučci
To dětem vysvětluje jednoduchým způsobem. Dovolte mi z ní citovat rozhovor mezi Janinkou a Broučkem. Janinka. Co mě nejvíc na tebe mrzí, to je, Broučku, že jsi tatínka a maminku obelhal. Vždyť ty jsi řekl, že jsi tenkrát upadl. To máš lež na svědomí. Ale vždyť já jsem nelhal. Já jsem spadl na zem. Ano, ale lhal jsi. Oni si to jinak mysleli. A ty jsi to chtěl. Nic se nevymlouvej. Tím to děláš ještě horší. Teď honem ještě leď a pěkně sviť a pak to všechno vyznej. Před tebou, Pane, temno ztrácí sílu svou. Noc odchází a den jasně září. První přikázání je nad všemi ostatními. Pravda je konkrétní v každé konkrétní situaci. S pravdou nejde manipulovat podle příležitosti nebo podle osobního názoru. Ale existuje i bezohledná pravdivost. Postoj, řeknu pravdu, i kdyby to mělo znamenat konec světa. Někdy není snadné umět říkat pravdu správným způsobem, na správném místě a ve správnou chvíli. Jak řekl Jan Hus, pravdu je potřeba naučit se říkat. Skutečná pravda je vždy spojena s láskou. Tak jako láska bez pravdy přestává být láskou, tak i pravda bez lásky přestává být pravdou. Je třeba mít na paměti, že 9. přikázání neříká jen nevydáš křivé svědectví nebo nelži. Je v něm zmíněn bližní, druhý člověk, na kterém záleží a kterého toto přikázání chrání. Na závěr můžeme říci toto. Lež, křivé slovo, pomluva, nešetrná pravda je svou povahou něco, co nemá budoucnost a neobstojí. Bůh má pro nás něco lepšího. Odpuštění a smíření. Ublížit někomu byť jen slovy je cesta, která nikam nevede. V druhé verzi desatera v knize Deuteronomium čteme jeden z prvních komentářů tohoto přikázání. A zní, nestaneš se svědkem klamu, nebudeš hájit něco, co není, je to jen ztráta času a důvěry, která už se nikdy nevrátí. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti, že před tebou nemusíme nikdy nic skrývat. Ty o nás víš všechno a přece nás nesoudíš. Nauč nás mluvit o druhých vždycky jen s úctou a pokorou, místo abychom se pohoršovali nad smítkem v oku svých bližních, dej prosíme, ať si všimneme trámu ve vlastním oku. Amen. Stojím dnes před trůnem tvým, abych vyznal hříchy své. Ježíši, srdce čisté mi dej. Prosím dnes pod křížem tvým, vezmi břímě tíživé, Ježíši, už nechci sám ho nést. Srdce čisté mi dej, očisti ústa má, naplň mě duchem svým, chvále své. Srdce čisté mi dej, očisti ústa má,